Že jsi byl v sobotu v té auře, o tom si asi povídat už nemusíme, že ne? Sám víš, kolik lidí tě tam vidí. Ale to není tvůj největší problém, to je snad jasný. Tak co, Jakube? S kým jsi tam byl? No. Hele. Nebudu ti namlouvat, že to, co se stalo, je průser. To je velký průser. Ale s tím už nic neuděláš. Tak se seber, začni se chovat kurník jako chlap a pojď tohle řešit. Podívej se. Když budeš spolupracovat, státní zástupce to veme v potaz. Víš vůbec, kolik ti hrozí? Tak co, přece v tom nepovedeš sám, ne? Nebo si to snad chceš celý odsedět? Víš, jak to vypadá v base? Víš to? No tak. Kdo tam byl s tebou? Podívej se na ní a řekni mi, kdo to je. To takhle bulí celou dobu? Od té doby, co se dozvěděl, proč je tady. Tak ať na něj přitlačej. Že, Josefe, neblbni. Se na něj podívej, jestli se položí, tak už nám neřekne nic. Tak co, kdo tam byl stejný? Já bych se z nich taky nezvěděl. Směšnej trest to proti vraždě. I když za ně vlastně může. Tak, pane Šindelář. Je po všem. Je konec. Musím teda říct, že váš kamarád Boris Sedláček byl teda mnohem výřečnější než vy. Já se mu vlastně ani nemůžu divit. On má totiž na rozdíl od vás u sebe pořád ještě tohleto. Podívejte se. Vy jste měl ten samý, viďte? Dokonce jste si ho před týdnem společně kupovali. Jenomže ten váš nůž zůstal bohužel na místě. A byl celý od krve. Já jsem nechtěl, protože to Boris, on ho naháněl a já jsem tam stál a najednou z ničeho nic ten po mně běžel na mě, já jsem vytáhl ten nůž, abych abych se bránil, nic víc, nic. Bránil. On se vás bál, utíkal před vámi. A vy jste ho pronásledoval až na kolej, do 4. patra. Ano, tam jsem byl a já jsem se tam zastavil. Zastavil jsem se tam a on se otočil se na mě a přímo proti mně se otočil a krvácel, tak já jsem dostal strach, že po mně půjde, tak jsem jenom jsem chtěl pryč, vlastně nic víc. Měl jste v ruce nůž? A žádnou zbraň neměl. Ano, ale on byl hrozně velký, on byl obrovský, on byl vysoký, já jsem se ho jenom bál, nic víc, jenom jsem se bál, tak jsem jenom jsem se chtěl dostat pryč od tamtud a jenom jsem se bál. Když jste vyběhl z koleje, tak jste narazil na Súdánce. Ano. Stál na chodníku a
přímo naproti mě a kolíbal se ze strany na stranu a něco mu mlal, ale já jsem mu nerozuměl, takže jsem na něj jenom pokřikl. Mě pustí, že chci pryč a že... A on na to nic, jenom kýval hlavou. Bál jsem se, víte, že viděl, jak jsem honil toho prvního kluka, že se mi chce pomstit, tak... Tak jsem ho bodnul. Ale jenom, abych se dostal pryč. On o vás vůbec nevěděl. Potácel se z hospody a stal sotva na nohách. Teď už přepojujeme do areálu Pražské vysoké školy ekonomické. Tam před chvílí začala demonstrace proti rasismu, vyvolaná nedávnou vraždou sudánského studenta. Blíže z místa naše reportérka Tereza Nosálková. Na demonstraci vystoupil i ministr vnitra, který oznámil, že pražským policistům se podařilo pachatele vypátrat. Já budu denně dohlížet, aby byl tento brutální a bezcitný případ rasově motivované vraždy.